nezdařený rybolov. A tak s nedočkavostí běžela na zítří večer pod okno myslivny, aby si poslechla nějakou novou pohádku o chytrých liškách. Myslivec zrovna vyprávěl svému synáčkovi o chytré lišce a hloupém voskovi a proto liška pozorně naslouchala. To byla zase jiná chytrá kmotra liška, ale taky moc povedená, začal myslivec. Ta jednou viděla, jak voskové posilnici kolem lesa vozí plné vozy tučných ryb a hned dostala na ně chuť. Jak dobře víš, synáčku, pěkná liščí kožišina se vždycky dobře platí. A toho právě tak motra liška chytře využila, aby nějakého vosku napálila. Jeden z nich zrovna přijížděl k lesu s plným nákladem ryb i lehla si do prostřed silnice, jako by tam byla zrovna postřelné ráně dokonala. I to se podívejme, safrahnáte, povídal si voska vesele. Tady leží zastřelená liška a musel bych být pytlem praštěný, abych tu potvůrku tady nechal. Za to mi dá kožišník ve městě pěkných pár korunek na tabák a hodil zdánlivě mrtvou lišku do vozu na ryby a jel vesele dál. Ale sotva začal vůz po tvrdém štěrku hodně horčet, zvedla se milá liška a rychle vyhodila z vozu několik velkých kaprů. Potom také sama se skočila, sebrala schozené ryby a odnesla je do svého doupěte, kde si na nich saframensky pochutnala. No tohle je přece něco docela jiného, než tam ta povídačka, bručela si na motra liška vesele pod fousy. A já doufám, že se mi tentokrát něco podobného také povede. Potom několik dní čekala u silnice, až nějaký vozka s rybami pojede a skutečně se také jednoho dočkala. Když zjistila, že podle namalované ryby na voze je to opravdu povoz vezoucí ryby, honem si ještě připevnila na oca s cedulku s nápisem, Cena tisíc korun a natáhla se do prostřed silnice. Hola, zvolal voska radostně, když lišku uviděl. Tady leží liška a tu já tady ležet nenechám. Prr. A to se podívejme. Tisíc korun má ta liška cenu. To mám dneska saframenské štěstí. Tisíc korun. No, ve městě ji dobře prodám. Šťastný voska hodil lišku dovnitř vozu pod plachtu, zamnul si vesile rukama a jel dál. Za malou chvilku se liška pod plachtou pomalu zvedla a dívala se chtivě kolem sebe. Ryby tam opravdu krásně voněly. Liška je cítila a sliny se jí zbíhaly v hubě. Byly tu samé kulaté plechové krabice a na každé z nich krásně namalovaná ryba. A tě v kabátě, zaradovala se Liška. Tady jsou ty potvůrky schovány, ale já vás dostanu. Popadla největší krabici a zkoušela ji otevřít. Ale krabice neměla ani kliku, ani háček, ani víčko, ani pokličku, ani kolíček. Co to? Jaké je to zase nové taškářství? Vručela si tiše do vousu. Já přece otevřu všecko, každý kurník, každé dveře, každé okno, každý hrnec i každou škatulku ocirek. Ale téhle čertovině nerozumím. A otevírat se to přece nějak musí. Tak hloupá nejsem, abych věřila, že lidé ty ryby polikají i s krabicemi. A počala se znovu do krabice dobývat. Kousala jí zuby, škrabala jí drápy, ale všechno bylo marné krabice nepovolila. A tu se už kmotrališka tak dopálila, že se ani necítila. Mrskla krabicí zpátky na hromadu, až to důkladně zařinčelo. A vstekle vyjekla. Jděte mi ke všem čertům s takovými vynálezy. V tom však už také voska nakoukl ulékaně pod plachtu, co se to tam děje a proč se krabice sypou ale zahlédl už jen liščí ocas. Kmotrališka nečekala a uháněla k lesu. A teprve v hustém lese se zastavila, posadila se a začala se peskovat. Pardie, kopito, to jsem se zas jednou napálila. Teď abych se už opravdu styděla vystrčit hlavu mezi slušné lidi. A to si ještě pověsím na ocas cedulku s nápisem cena tisíc korun ani za starou bačkoru nestojím. Popadla cedulku a roztrhala ji na kousky. Ale když se už dost naláteřila a zlost ji trochu přešla, začala zase klidněji uvažovat. S těmi starými pohádkami už si dám pokoj. Ty jsou tak dobré pro toho malého venouška myslivcovic. Ale ne pro dnešní vzdělanou lišku. Jsou všecky prolhané a k nepotřebě. Protože pohádkami se ani zvrček nenakrmí. Dnes to nejde s báchorkami, a proto já to nyním zkusím docela jinak. Podle dnešní pokročilé doby a s použitím všech nejnovějších vynálezů. Já vám, kakraholti, ukážu, jak pohodlně a lehce žije moderní liška.